Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa, kde si budeme ukazovat zase, jak postavíme nějaký auto nebo něco takového. Takže dneska si postavíme nákleďák trambusovej, což znamená, že nemá vystrčený čumák. Takže postavíme opět podvozek, tady necháme mezeru dva bloky, tuším, myslím, že dva. A postavíme, kolik je den, no, ještě stihnem. Tak postavíme zase podvozek, takže takhle. Kola máme opět černý, nestavíme nic jinýho, takže takhle. Teď můžete postavit z jakýkoliv vlny, já mám třeba zelenou, světle zelenou, ale vy můžete postavit samozřejmě z jakýkoliv, takže postavíte takhle jakoby ten předek a tady postavíte takhle zase příčku a tohle je všechno, co budete potřebovat, na co budete potřebovat vlnu. Pak uděláte dveře. Tady si dávajte třeba pozor, aby byly takhle jakoby tím, no tou klikou dopředu, ono to je, jakoby je to jedno, ale vypadá to pak líp. Takže tady postavíte zase okno a nahoru uděláte střechu a to takovým způsobem, že uděláte tady jakoby takhle takový aerodynamický štít, oni to mají ty kamiony, anebo tam je jakoby spací nástavba, že se tam dá spát. Takže opět uděláme kola. Takhle. A světla. A dopředu můžete dát buď zase to, co jsem dával tady. Takže jako chladič. Takhle. Prostě a něco tam dáte. A nebo tam můžete dát takhle normální žebřík. Pak stejný žebřík dáte tady z boku. Takhle. Nebo nemusíte ho tam dávat, ale já ho tam dávám. A ještě jeden žebřík dávám tady zezadu jako komín. Takhle. Tím máte hotový trak a teďka ještě můžete udělat návěs, na ten si teda dovolím vzít třeba zelenou vlnu, aby to nebylo všechno stejný. A návěs uděláte dlouhý jak chcete, nebo počkejte, já to udělám takhle. To bude takový lepší. Sklo teďka potřebovat nebudu. Tak, no pojď. Nevím, proč to sbírám, no a to je jedno. Takže uděláme to takhle. Třeba dlouhé, já nevím. Třeba zhruba takhle, no ještě kousek. On bude přesahovat, takže. Tady uděláte zase dva podvozky, tady necháte mezeru třeba dva bloky. A pak uděláte podvozek jeden a druhý, takhle jak to normální kamiony mají. Pak. No, asi takhle a takhle. Tak, postavíte normálně takhle až dozadu. Tak, tady necháte mezeru na dveře. A tady to uděláme trošku jinak. Tady dáme zase tu vlnu zelenou, aby to bylo takový v těch barvách jako. Spadnu, přesně tak. Vylezem zase nahoru, uděláme tu druhou řadu. Tak, a nahoru uděláme zase tu zelenou tmavou. Tak, asi takhle, udělám to, abych nemohl spadnout dolů, takže jedu z druhé strany. Tak. A tady, uděláme střechu. To můžete udělat buď z té zelený, a nebo to můžete udělat třeba takhle, ale pak to zase nebude v těch barvách, jako. Takže my to uděláme ze zelený. Tak, a tady uděláme tu podlahu a tu uděláme takhle. Takhle jakoby pod tím. Sakra, teď jsem to trošku, jo. Takhle jakoby pod tím návěsem. No, ono už zase zapadá slunce, ach jo. Já si dovolím tady dát jeden příkaz. Tak, vyřešený. A sem zase narveme dveře teda. A tady můžete dát buď takhle třeba jako blatníky. A nebo to můžete nechat takhle, jak to je. Opět tam přidáme koncový světla. A já hodím tam dovnitř nějakou louč. Oni se tam stejně budou spavnovat, ale jenom tak jako ze srandy. A tím pádem to je skoro hotový. Jenom tady zase dáme jakoby kola. A sem taky. Takže kamion je hotovej. Vypadá asi takhle. Podle mě docela dobrá stavba.
do města. Můžete ten návěs udělat i zlomený, že se ten kamion třeba otáčí, že ten návěs uděláte takhle sem. No a to je všecko z dnešního videa a já se s váma loučím, zatím zdarec.